Takže vážení diváci, já vás vítám u dalšího, tentokrát už 10. partu z našeho Let's Play na hru Bioshock Infinite. Minulý díl jsme tam šli pro pana Tingtonga, Lina, nevím jak se jmenuje, budeme ho pracovně nazývat Jackie Chan. A dneska se musíme kouknout sem do tohohle gay klubu, já teda nevím vlastně co to je, prostě nějaký klub good time, to znamená dobrý čas. Kde na vršku visí týpek, který tam má sekt, a ok. Tak jo, jdeme hrát. Já doufám, že se vám minulý díl líbil, doufám, že se vám bude líbit i tenhle. A jdeme na to asi, nebudem to nějak zdržovat ti. Mám dost peněz u sebe, což nevím, kde jsem je vzal. No další peníze, už budu mít přes liter, ty vole. Jo, dobře, super. No a tady bude nějaká velká bitka. Tady to fakt vypadá nějaký klub. Ne, z nice 18 plus děti. Oh, kurva! Ještě, pojď. Tebe sejmu, ty hajzlere. Hezky. No, čekal jsem něco víc, kámo. Ty vole, nemám náboje. Elizabeth, dáš mi náboje? Ale jen totiž, že tady jsou... Au. Ok. Ten skok se trošku nepoved. Počká. O, já můžu mít salvomet? Co to je, ty vole? Co to do prdele je? Jo, to je granátomet. Hol, to je hustý. Co mi líbí. To je dobrá zbraň. Tak, chytí náboje, super, děkuju. Jdem dál, vole. Naše krasový zda stále nekončí. Je dobře, že můžete zasáhnout jenom jednou a on umře. A rozprskne se všude kolem. Všude kolem, horem i dolem. A teď nevím, kde jsou ostatní. Aha, mrtví. OK. Tady něco bude v těch krabicích, to se mi vůbec nelíbí. A kurva, oni budou vtýkat tady v těch krabicích. No jasný, co jsem říkal. Jedna mešina. Druhá mešin. Ty vole. No tak ty jsi mi tady chyběl, kámo. Ačkej, já tě snažím zabít, tak chvilku buď na jednom místě, prosím. Tak. Ty vole. Budu upřímnej. Na začátku jsem myslel, že to bude docela jednoduchý, v tuhle chvíli beru zpět. Nemám náboje. Či kde to je? Kde tady jsou kurva další? Aha, je to na tom. Jako já nevím, jako já kdybych to prostřelil, tak teda asi jako ten balon by měl v reálu jít úplně v pohodě dolů. No moc to nevypadalo. A jo, dobrý, máme tady takový menší oslavu. Na konce parej konfety, what the fuck? OK, jdeme dál, budu hádat. Hezky, můj tady domeček. Tady to vypadá hezky. Co je tady hezkého? Aha. Průchod do maskérny. Tady se asi připravovali ti herci, co tam měli na nás nastoupit a zabít nás. Ale moc jim to nepovedlo. Haha. Tak, to je nějaký další věci. Dívejte se, jak je vezmu.
Dva kokoti jednou ranou. Tak, co tady je hezkého? Nic zajímavého. Nějaký karabiny, no, aby jsem se vzal místo revolveru a ten revolver se mi až moc líbí. A granátomet si chci nechat. Tady to teda salvomet, samozřejmě. Tady je to trošku jinak, jakože, no. Cože? O, oh, Diesel Holland. Vincent Vega. O můj bože, tady jsou všichni. Kapa. Nikdo takový tam není, jenom ten Lin teda. Chen Lin. Jako mohli trošku, zabrousit do ty čínské historie ještě víc a mohli tam třeba vybrat ještě víc asijský jméno. Já nevím, třeba Kim Jong Lin nebo něco takovýho. Ty bylo dobrý. Ty byste museli zachránit severokorejskýho, ty vole, diktátora, ne, on je, těžko říct, jestli je prezident, nebo něco v tom smyslu, těžko říct, ale, hele, to nechci, děkuju, že nemůžu, soli mám dost, nějak jsem zjistil, že já vůbec nepoužívám skoro ty vigory, jako oni by mě dost usnadili celkově průchod hrou, ale, já jsem prostě kokot, ale to je on, ty vole, jako vážně, takový stereotyp, ty vole. Prostě typický Číňan, ty vole, typický Číňan. Brejle, ty vole, knírek nějaký, ježíš mi oči a čepička kulatá. Ježíši, no co to je toto? No co to je, kde to žijem? What's that smell? Oh my god, ty vole. Sorry, kámo, jsem se lekl. Občas jednám impulzivně. tohle bylo trošku víc impulzivní, to bylo tak impulzivní, až mu z toho chudákovi úplně odešla hlava. Tak, to je nějaký vězení, ty vole. Co ty jsi zač? No to nebylo, no, když ho tady trošku mučili. A ti můžu jako, můžu ti vystřelit mozek z hlavy, jestli chceš. Jo, takhle to chtěl, hlavně jsem to chtěl já, takže jako nebudem tady říkat jako, že to chtěl on. Prostě umřel. Třeba bys to otevřela a já potom potřebuji ještě otevřela toto. Děkuji, hele, tady jsou sudy. Sudy s věcma, super. Tak, tady nějaká mrtvola, vypadá, že je černý. Že by se trošku díl rozkládal, ale těžko říct. OK. Tak, co tady máme? Tady už musí být, ty vole, Liné, sakra, kde seš? Jsi línej. Už prosím, já už ho chci. Ty měl velkou celu, čověče. Do prdele, to vypadá hodně creepy, teda. Jako nebudu říkat, že znám málo. Všenom kvůli těm lidem, co tady jsou a očividně nemají. O, ty pičo. Tak, tady máme našeho čínského přítele. A, jako trošku zřídili, no. Nebudu říkat, že ne. We need to find someone else to make those guns. No. Dead is dead, Elizabeth. Dead is dead. What? Where the hell did... I see heads. And I see tails. It's all a matter of perspective. Why are you following us? Who sent you? Comstock? What do you want? What do you see here from this angle? Dead. Listen. And that angle? Alive. Fucker. Chen Lin. Co? It's another Columbia. A different Columbia. The same coin. A different perspective. Heads. Tails. Dead. Alive. We have to go through to this other Columbia, but how? It's like riding a bicycle. One never really forgets. One just needs the courage to climb aboard. To si děláš prdel, počkej, my budeme cestovat mezi dimenzema.
Jsem, no. What the fuck? Co to je? Ty vole. Opakovač, no, vypadá zajímavě. Vypadá jako vylepšený něco. Je to vylepšený přece, no, hustý. Ty vole. Počkej, já teďka to nějak chci pochopit. Takže mi chcete říct, že on umřel, ale my jsme si, boh tam přišli ty dva, řekli, že je to jenom o úhlu pohledu. A my jsme se vrátili, nebo Elizabeth otevřela časoprostorovou díru. Nevím, prostě něco otevřela, nějakou věc. A my jsme normálně na férovku prošli skrz. Díky čemuž Lynn je pořád naživu a nedostali ho. Teda aspoň to myslíme. Ty vole. What the fuck, já to nějak nechci teďka, nebo nechci, nechápu. Samozřejmě chápu to. Je to úplně logický. Ty vole. Dneska je to hodně mindfuck díl. Nebudu říkat vůbec, že ne. Ty vole. Je to lepší tady tahle zbraň asi. Jo, jako je, dává trošku větší damage. A, tam seš. Počkat, já snažím se zabít. Drž na místě, prosím. Děkuji. Tak to je hustý. Takže my vlastně můžeme cestovat mezi dimenzema a... Hello, lockpick. Super. To je zajímavý. Jako rozhodně to je zajímavý herní prvek tuhle chvíli. Automat, polibek s tím lasknutím, aha, pořád to stamí. Jo, asi musíme nahoru, že? Tam byl ten vchod. Vchod, východ, teďka záleží, jak to berem. Každopádně ty vole. Teď se mi fakt zamotala z toho hlava, jako. Z prdele. Takže my můžeme vlastně cestovat mezi dimenzma. To znamená, když jeden z nás umře, tak no, to je si blbost. OK, tak to asi nefunguje. A další lockpicky, dokonce dva, Se hodí, děkuji. V tom případě my teďka musíme zase ven a jít teda k tomu Linovi do obchůdku. Chcete jít do toho brbova? Aha, nějaký týpek. Ha, super. Tak jo. Hele, teďka já se trošku odpoutám od toho, že tady jsou nějaký dimenzionální trhliny a takový kraviny. Tady zase bude ten hajzl, že? Velký. Co vsadím? Jasně, tady je nějaký týpek, vole. Těžkohoděnec, určitě budu hádat. Čup, jeden. Druhý, třetí, čtvrtý. Vlastně, co zač? Jo, to je těžkohoděnec. Už není. Bum. Mrtvej. Jsme teďka k Linovi, který bydlí v tuhle tady? Jo. A tak jako vůbčiju a já se na ně úplně vyseru, vysoka. No a tím pádem teďka by tady Lin měl být, ne? Zopomeň využívá Vigory, že ještě vy mě budete radit, kurva. V té hře. What the fuck? O co tady kurva jde? Se hodně věcí se změnilo. Mr. Lin? Chen Lin? Excuse me, Chen Lin? Who are you? You speak up! Speak up! Can't hear you over all these machines! Very loud! I'm Booker DeWitt. Stand back! These machines very dangerous. Wait downstairs with Mrs. Lin. Daisy Fitzroy sent us. We need to talk to you about getting some weapons. Machines! Very dangerous! No place for stupid people! Want to lose pretty head? Mr. Lin, downstairs! What is wrong with him? Remember him dead in that cell? Maybe in
some way, he remembers that too. Kill my husband. How do you reconcile that? I don't know. Excuse me, ma'am. I'm looking for Mrs. Lin. I'm Mrs. Lin? No, I mean a little Chinese lady. She was... Booker, this is Mrs. Lin. They took Chen's tools. What's he got without his tools? Well, your husband is a bit out of sorts. If he could work again, maybe... If he could work, he'd... Mrs. Lin, can you tell me who took your husband's tools? Goddamn police! They took them and locked them up in the impound in Shantytown. Mhm. Najděte policejní úschovnu v Pudinské čtvrti. Danke schön, paní Linová. Tady se změnilo hodně věcí. Takže my teďka v tom případě musíme jít a najít to, co potřebujeme najít. Takhle jde to krucinálie, to by mě zajímalo. A tudy. Hajzle. Ještě další, vole. Já počkej, já to není člověk. Ty střípe do něčeho jiného. Kde seš? Vole, vylez a já tě sejmu. Tady. Už není. Je to dobrý, v pohodě. To za fakt, co měli ty vrány. OK. Takže, co tady? Kudy tudy? Tudy. Očividně. Jo, tudy. A tudy. Jako nebudu nic říkat, ale nevím, proč to mají takhle blbě rozdělený. Tak, co tady máte hezkého? Kolibek s mosknutím, nasrat, figury nepoužívám. Dávkovač, magnum náboje. Velký špatný. Na to seru. Na to by se dalo zatáhnout. Aha, to jsem asi měl udělat. To se občas stává, že udělám něco trošku dřív, nebo takhle, že něco udělám a až potom zjistím, že jsem to měl udělat. Bože. Palebný automat, danke. Bych vás teda všechny pozabíjel, ale asi to nebude tak jednoduchý. Hele, leďte moji ptáci, sejměte ty svinuchy. Tak. A další jsou, hele, tady jsou. Hele, počkej, a ty máš co? Ty máš bazuku. Tak. Jsi mrtvý, očividně. Díky, Elizabeth. Danke schön. Thank you very much. Thank you. Tak jo. OK. Co máme tu dále? Co tu máme dále za zajímavé věci? Brokovnice. Počkej, tohle vypadá nějak jinak. Ne, dobrý, to je furt ta sama. Já si myslím, že vypadá trošku jinak, tak jakože bude trošku lepší třeba. Tady je revolver, OK. Co tady máme dále hezkého? Tady má se dá jít semka. Nevím, jestli semka můžeme jít, ale asi, očividně jo, bliká tady něco. Takže logicky asi semka můžeme jít. A mě zajímá, co je tady. Tady kromě tohohle kabinetu semka se nedá jít. Počkej, tady je novej vigor. Ty vole, tam se chci dostat. To se asi odemče, no. Ale novej vigor tam je, to je hustý. Nicméně, vážení diváci, tady to dneska ukončíme. Příštím dílem budeme pokračovat tady, odsuď. A já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud jo, jsem samozřejmě strašně moc rád. Budu rád, když dáte like, když dáte odběr, nějaký hezký komentář, jsme hlavně smysluplnej. A budete sdílet video nebo kanál, protože to nám fakt strašně pomůže. Takže jo, ještě jednou děkuji, že jste se koukali. Díky moc a uvidíme se zase příště. Do té doby zatím. Ahoj.